Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u nového videa. No a tady to je speciální video, protože jsem si opravdu udělal velkou radost. Po tady té sekačce jsem toužil a konečně jsem si ji pořídil. Je to Mercedes mezi sekačkama. Je to od značky Schwartmann. Doufám, že to vyslovuju správně. A je to profesionální řetenová sekačka. Podívejte se na Facebookovou stránku Anglický trávník a budete vidět, o čem mluvím. Tady to sekačka je z české firmy a celá sekačka se vyrábí v Česku. Ta historie je obrovská a už dodávají do celé Evropy. Takže ta volba koupě byla naprosto jasná. No ale proč jsem si ji pořídil? Protože ten trávník tady mám docela udržovaný a není vůbec špatný. Dokonce mám i robotickou sekačku. No ale pokud chcete mít anglický trávník, tak se to bez řetenové sekačky neobejde. Já už ji používám rok, je to od značky Einhell a Kučka, ale tohleto, to se nebude dát určitě srovnat. Tady to má válce, to znamená, že to krásně kopíruje terén, bude to krásně kopírovat terén a bude to mít precizní střih. Teďka se podívejte, jak to řeteno krásně stříhá papír. To je naprosto neuvěřitelné. Ještě než začneme, ještě než teďka poprvé nastartuju, tak se pojďme podívat na ten aktuální můj trávník a uvidíme ten rozdíl teďka po sekání a ukážeme si ho i za měsíc. Pojďme na to. Trávník v tuhle chvíli sekám každý den robotickou sekačkou, která mě tu výšku udržuje na 2 cm. Ten problém je v tom, že ta robotická sekačka není určená pro anglický trávník. Ten motor není tak silný. A ty žiletky se velmi rychle otupí, někdy je měním opravdu i třikrát týdně. Jde o to, že ta tráva je pak vlastně roztřepená a žloutnou ty konečky té trávy. Jinak tenhle ten pozemek, co se bude sekat, tak má celkem 250 metrů čtverečních. Pokračuješ tak a zadu. Takže takhle to aktuálně vypadá. A jdeme vyzkoušet konečně tady tu žlutou krasavici. We'll be right back.
funguje parádně. Funguje fakt naprosto perfektně. Tak. Jsem spokojený. Konečně má dušička pokoj. Já teda k tomuhle stroji jsem si dokoupil ještě takovýhle přepravní kolečka, abych už to tam měl, a připlatil jsem si takhle vlastně za stěrku předního a zadního válce. Bylo mi řečeno, že už se vlastně následně po zakoupení sekačky nedají dokoupit. No a jak vidíte, tak to opravdu jako funguje perfektně. Žádná tráva na tom nezůstává. Je super, že vlastně ty válce jsou vlastně oddělený, že jsou dva, takže to pak i krásně se s tou sekačkou otočíte na místě. Jsou polovatelný řídítka, já už jsem si to tady vlastně dvakrát nastavoval, aby mě to vyhovovalo. Tady tu spodní páku vy vlastně pouštíte vřeteno, tady máte pojistku, takže musíte dát k sobě páku nahoru, tím se vám vlastně vřeteno roztočí a tady ta spodní páka je vlastně na pojezd. Jo? A tady tím vy si určujete rychlost vlastně motoru a vřetena, takže vlastně když čím víc vlastně dáváte větší výkon, tak tím je ten pojezd rychlejší a vřeteno se točí rychlejc. Naopak, když vlastně uberete plyn, tak sekačka je pomalejší a vřeteno se zase točí pomalejc. Je to prostě spočítaný tak, aby to perfektně pořád sekalo. No, já jsem si k tomu vzal 6-nožový řeteno, což je takový ten zlatý standard. A vzal jsem si k tomu, jak jste možná viděli na úvodem, vyčesávací kazetu. To proto, protože tady je ten robot, takže je potřeba to vyčesávat ten trávník. Ještě jsem to nikdy nedělal, takže to budu dělat a samozřejmě pořídím i vertikutační kazetu. A tohleto si mi na tom stroji právě líbí úplně nejvíc, že ty kazety jsou výměný, já ji vlastně jenom vyndám, dám si tam jinou kazetu, mám jeden stroj určitý na sekání, na vyčesávání i na vertikutaci. Takže to je naprosto super, to je prostě sekačka na celý život. Nevím, jak je to u vás, ale mně se ten trávník vždycky líbí nejvíc, když zapadá sluníčko. No posuďte sami. Vypadá opravdu naprosto úžasně. Tahle sekačka je nejvíc, jako opravdu nic lepšího na trhu nenajdete. Já teda jsem to dal na hodně nízkou seč, nějakých 6 mm, což jsem přehnal, protože já ten trávník nemám úplně dokonale rovnej, takže jsem se někde malinko zadrhnul a jsou vidět takový jakoby světlejší místa. Takže to si rozhodně teďka zapamatujte, protože tady s těma videama se bude pokračovat. Já vám pak ukážu jednak to vyčesávání, ukážu vám tu vertikutaci a taky vám ukážu, jak ten trávník bude vypadat za 3 týdny po pravidelném sekání tadyhletou řetenovou sekačkou. Takže to uvidíte ten rozdíl, já vím, že to bude úplně něco jiného. Ten trávník bude housnout, to bude naprosto perfektní. Jinak, důležitá informace. Pokud byste nad tady tou řetenovou sekačkou uvažovali, tak se podívejte do popisu videa. Já vám tam dám odkaz na obchodního zástupce firmy Schwartmann, na pana Dvořáka. Pan Dvořák tu sekačku, kterou si vy si vyberete na jejich webu, naloží do auta a přijede k vám na zahradu, kde vám tu sekačku zdarma předvede. Což je skvělá služba, aby si pak můžete rozhodnout, zda do ní půjdete, anebo ne. Kromě jiného, tam najdete i odkazy, jako třeba na e-shop Zafido. To je skvělý e-shop, kde já nakupuju hnojiva, vozík vlastně na hnojivo jsem nakoupil a další takové příslušenství. Je to jeden z nejlevnějších e-shopů, je to z toho důvodu, že mají malou obchod a velkou obchod. Je to affiliate odkaz, to znamená, že když tam něco nakoupíte, tak zároveň mě podpoříte, protože já z toho dostanu něco na kafe. Pokud s tím máte problém, klidně se to tam dejte přes Google. Tak proto bude ode mě zatím všechno. Dejte like, odběr, tak jak jste zvyklí a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.